V rámci následujících pár minut se společně vydáme na cestu programování tvojí myslí, které otevře tvůj plný potenciál, posílí tvoje sebevědomí a zajistí úspěchy v rámci studia. Buď k sobě laskavý, protože laskavost probouzí klid. Díky tomu se můžeš lépe soustředit na dosahování úžasných výsledků v rámci učení, na zapamatování se učiva, vybavování se naučeného a právě to ti zajistí dobré studijní výsledky. Ponořme se teď společně do těchto afirmací a vydejme se na úžasnou cestu ke studijním úspěchům, protože tvůj potenciál je neomezený a tvoje budoucnost je zářivá. Pro nejlepší výsledky si naseď sluchátka, uvolni se a opakuj si dané věty s láskou, procítěně, jakože to, co říkáš, jsou tvoje slova, kterým věříš z celého srdce. Opakuj si tyto afirmace pravidelně, ze začátku třeba i několikrát denně. Postupem času jen jednou denně stačí. Začni s těmito afirmacemi tvůj školní den. Poslouchej je kdykoliv v průběhu, hlavně kdy o sobě budeš pochybovat. A pamatuj si. Tvoje dobré výsledky ve škole jsou pro tebe. Lidé, co si myslí, že by se za ně měl stydět, nejsou lidi, který ve svém životě potřebuješ. Buď hrdý na to, jaký jsi student a měj na mysli, že není důležité, kdo ve třídě tě nemá rád za to, že jsi úspěšný ve studiu. Je důležité, že tě milují učitelé. U nich totiž tvoje studijní výsledky začínají a stejně taky končí. Učitelé jsou ti, kdo tě skutečně hodnotí, nikoli tvoji spolužáci. Jdeme na to. Jsem schopný a inteligentní student. Mám sílu dosáhnout svých studijních záměrů i cílů. Studuji soustředěně a odhodlaně. Rychle se učím a snadno chápu informace. Jsem přesvědčen o své schopnosti vyniknout ve studiu. Na zkoušky i testy jsem vždy dobře připraven. Rád se učím a rozvíjím jako student. Ke studijním výzvám přistupuji s pozitivním myšlením. Mám svůj čas pod kontrolou a rozumně s ním v rámci studia hospodařím. Jsem otevřený novým nápadům a pohledům. Bez námahy nabývám znalostí a informací. Jsem oddaný svému vzdělávání a budoucímu úspěchu. Jsem vděčný za příležitost učit se. Ve třídě vyzařuji sebe důvěrou. Jsem plně zapojen do studia a jsem při něm přítomen. Vždy se plně soustředím na výklad v hodinách. Překážky ve studiu překonávám s lehkostí a grácí. Věřím ve svou schopnost naučení se naprosto všeho. Proces učení mě sám o sobě baví. Jsem fascinován tím, kolik toho vím a znám. Jsem fascinován tím, kolik se toho ještě můžu naučit.
jsem magnetem pro studijní úspěchy. Mám bystrou paměť a snadno si uchovávám v hlavě informace. Můj mozek je úžasný stroj. Využívám svou mozkovou kapacitu při studiu na 100%. Jsem vždy zvědavý a dychtivý se naučit něco nového. Na svých studijních výsledcích si zakládám. Jsem disciplinovaný ve svých studijních návycích. Ke zkouškám přistupuji klidně a sebejistě. Jsem student, který se neustále zdokonaluje. Mám pozitivní vliv na své spolužáky. Jsem organizovaný a dobře připravený na všechny své úkoly. Všechny své úkoly zvládám lehce a s přehledem. Vítám výzvy jako příležitost k růstu. Věřím ve svou schopnost řešit složité problémy. Jsem odhodlán se vzdělávat a být v budoucnu úspěšný. Vyzařuje ze mě nadšení pro učení. Učení je má silná stránka. Jsem otevřený přijímat pomoc a vedení, když je to potřeba. Mám motivaci vynikat ve všech předmětech. Daří se mi vynikat ve všech předmětech s lehkostí a radostí. Jsem oddaný a plný student. Jsem zdrojem inspirace pro ostatní. Ke každému úkolu přistupuji s přístupem já to dokážu. Jsem odolný tváří v tvář studijním výzvám. Jsem proaktivní a vynalézavý student. Vždy si dokážu poradit se všemi studijními výzvami. Jsem mistrem v hospodaření s časem při studiu. Nacházím radost v získávání nových znalostí. Mám přirozené nadání pro učení. Jsem obklopen lidmi, kteří jsou dobrými studenty. Přijímám příležitost rozšiřovat své znalosti a vědomosti. Při studiu vyzařuji pozitivitu a optimismus. Vždy dokážu všechny informace, které mám, propojit. Jsem vzorem důslednosti ve svém studijním úsilí. Přitahuji zdroje, které potřebuji ke svým studijním úspěchům. Vždy přesně vím, co psát a říkat v rámci testu. Mám
štěstí na super otázky při testech i zkoušení. Jsem si jistý svými schopnostmi řešit problémy. Jsem vytrvalý v dosahování svých studijních výsledků. Učím se po celý život a stále se snažím zlepšovat. Jsem v souladu se svou intuicí a vnitřní moudrostí. Bez námahy vstřebávám informace jako houba. V honbě za poznáním nacházím radost. Jsem majákem pozitivity a optimismu. Jsem aktivní a zodpovědný student. Mám přirozený talent pro studijní úspěchy. Já jsem úspěšný student. Těším se do školy a těším se na to, co se nového naučím. Jsem odolný a dokážu se odrazit od neúspěchu. Jsem inspirací pro své vrstevníky. Miluji svoje studijní úspěchy. Miluji studování a učení se. Jsem hrdý na své studijní úspěchy. Studuji pro sebe, nikoli proto, abych ohromoval druhé. Jsem otevřený novým zkušenostem a výzvám. Jsem mistr v uchovávání informací ve své hlavě. Pamatuji si naprosto všechno, co zazní v rámci výuky. Pamatuji si doslova všechno, co je napsané. Daří se mi ve škole. Při studiu jsem vynalézavý a přizpůsobivý. Ve škole jsem jako ryba ve vodě. Celoživotní učení přijímám s nadšením. Jsem obklopen mentory, kteří mě podporují. Jsem vzorem důslednosti a odhodlání. Přitahuji potřebné znalosti naprosto lehce a bez námahy. Jsem zdatný v řešení problémů. Jsem vytrvalý při dosahování svých studijních cílů. Vždy se chci zlepšovat a růst. Důvěřuji svým instinktům a intuici. Bez námahy vynikám ve studiu. V procesu učení nacházím radost. Při studiu jsem aktivní a zodpovědný. Vždy přesně nacházím to, co potřebuji znát a vědět v rámci studia. Mám přirozený talent pro studijní úspěchy.
jsem plně oddán svému vzdělávání. Přijímám nové příležitosti k učení s výzvou. Přijímám nové příležitosti k učení s radostí. Věřím si. Mám fotografickou paměť. Daří se mi na akademické půdě. Při studiu vyzařuji sebedůvěru a pozitivitu. Stále hledám příležitosti k růstu. Důvěřuji své vnitřní moudrosti a intuici. Pokud jde o učení, já jsem génius.